Zdarec, teď si uděláme tady z Milů vajíčka nakladané. Přesně takové, které má vočko v baru v Simpsonech. Víš, že je vočko? Víš, kdy to je? Tím jste. To má ten bar, ne? Máme tady vajíčka. Máme tady vodu. Skleňák nějaký. Jablečný ocet. Sůl. Ta je navážená. Je to 50 gramů na litr vody. Česnek. Se tady manželka nalupala. Písna nadala. Máme tady takových pár. A toto je čili paprička. Je to konkrétně kajenský pepř, takže žádný zázrak, ale pálit bude. A jediné, co nám chybí, tak je vočková hadra. To, kterou si udělá pod a bar a pak uždíme do toho pláku, kde máme. A jdeme si nakrájet papričku a pokračovat. Či já něco řeknu? Či já něco řeknu? Ještě tady Miloš něco řekne. Dále, co teď udělám vajíčka. První si teda nakrájím papričky. Lásko, ne? Otruku šadiku. Kraje pryč. A takové kolečka. Je to jenom na to, aby to bylo trošku ostřejší. Teď skoro skleňáčku. Jsem neříkal v seznamu skleňák, to je jasné, že nechám to musím dávat, že? Takže podle vajíček. Mám tady, kolik tam lásko je? 10 vajíček. Do skleňáku vleze 13 lupenců, to znamená, to je tak 17 vajíček, si myslím já. Já to taky. Ale... Hlavně se s tenhle děde očička nebudu chládat. Je to jedno, když tam bude vajíček míň a víc láků, nevadí to. Neutírej si očistým. Bude pálit. Já jsem to neměl. To je jedno, neutírej si ty děti vůbec, nemáš tu potřebí do očistým. Pěkně. Tak šup, Milo, všechno na semka. Neužírat oči, ani obličej, nic. Neprdel. Ani kukátko. Čurat nepůjdeš teď. Tak, česnek jenom na půlky dáme. A taky to tam dáme. Ano, na půlky. Budeš dávat, nebo co? A co taky? Tak vždycky je. Tak to, na půl, šup, šubotám. On se rozvolní, že na půlky, že? Když je rozřezaný. Jo. Takže. Teď si dáme sůl. Milo. Jo, nasyp sůl. Nasyp. Je to 5% lák, takže znamená 50, ano, 50 gramů soli. Nevadí. Máme 2,85 gramů pryč. 50 gramů na litr. Budu asi nalovit já, Milo, že? Jo, co? Můžu? Jo. Dobře. Tak, 2 litry vody. Jak to plave? Potřebuji koncentraci octu. A jedna paplička octu, tam je. Jedna ku půl, děkuju za slovo, Milo. Jedna ku půl, to znamená, že dáme litr octa na 2 litry vody. 2 litry vody tam je teďkom. Litr octa. Dávám jablečný ocet. Dá se dát vinný ocet, ale ten jsme nesplašili. Teď ta koncentrace je správná, když tam dá vajíčka, vyleze nám ven, odeberem toho láku, ale... A ne, já tam budu dávat vajíčka. Můžu to říct? Jo? Počkej, milí. Máme toho tolik zhruba, je to koncentrované, namíchané stejně. Když tam dáme vajíčka, vyleze nám to ven, tak to vyhodíme pryč, ten lák, protože bude furt stejná koncentrace, jo? Akorát... Já tam budu házat. Množství. Jo. Já tam budu házat ty vajíčka. Můžeš na množku. Ale pomalu. No. Nebude to tady Milánek ten naháže vajíčka včil.
které budeme tři přinakládat. Všecko? No. Ty brdio. Co jsem, vole. Ty vole. Jak jsme mi čekali na to? No, už dobře teče. Kdybo, tak všecko? No. Ne, jim to na zem, ale tu sůl, jako. Zručko, ticho mluv. Přátelé. Přátelé, jsem docela nasraný, protože tam nic není v té sklence, jako. Nesmí se. Nesmí se. Ani nesmí. Myslím, že budeme ještě odebírat láku a tam je... Čeho to bude dostat? Kde si důle? Kolik je na nás? 10. 10, 20, kde důle tam je. A na vrchu je místo ještě na další 20, takže... Nevadí, jakože... Lák je stejný, to nic nemění, ale... To je to, jsou nasrany, jako... Zaprvé oni to nejíjou, protože jenom já. No ale... Aspoň vidíte, že v tém 4 litráku prostě 10 vajíček je takto, jo? Zbytek je volné, takže... To pasuje tak možná do sedmičky. Toto. 80 vajíček do sedmičky. No nevadí, je to úplně jedno. Milo, ty to zamíchej ještě. Jo, proč? Počkej, dělám něco kloudného, než to už to nezničí, jo? Mm. No nevím, co. Třeba, na, zamíchej to jinde, třeba. Co, takto? Co tam, čili papričky, česnek, takto. Ten slaný dvák, ocet, takto. Ano, ale opatrně, jo? Tak. Stačí, milí. Výborně, šikovný sklapeček. Tak, přátelé, je to hotové. Toto necháme, to je tak 2 dny. 2 dny je to naložené a... Já nechci ještě jedno video. Ano, uděláme ještě další video, jo? Mhm. 2 dny a můžete jíst. Vydrží to nějak dlouho. Když to sníte, no, je to octu, takže... Když to sníte, akorát teda je to trošku trapné, no, že tady... Že nemám uvařený 40 vajec, no ale... Ale to je celé video vlastně, no. Tak to udělaj, za 2 dny můžeš jíst a zarec.